Rajte! Nejhorší je, když rajte, nerajte, hoši. Pojď, pojď! No! Pojďte, budeme vezet, jdeme za tým! Pojď! Jony, pojď! Pryč balón! Fůd, Jony! Pojď, Jirko, ještě, pojď! Nebej, rozběhnem se, pojďte! Luky, napadej! Marťo, nech toho! Permice. Pojď, pojď, Jony, pojď. Pojď ještě, Jony, pojď. Stojíte, přijde se mu. Marťo, jsi taky útokné, tak hraj vepředu. Nemá komu přihrát potom. On to potřebuje postat za obranu. Hraj. Přidáme útok dolů. Olí, běhej tam, pojď. Pojď si pro balón. Jsi daleko. Jdeme, jdeme dopředu, pojďte! Jdeme, jdeme. Jsi daleko, Olí! Znova! Dlouhej. Dobře. A už startuj dopředu! Hezky! Hrem, hrem, pojďte! Teď 1-0 vede Spartak. Teď. Cože? To je derby, to je na rože. To jo, no. Pojď tam, Olí! Čekole, to je... Jdeme, pohyb nahoře, pohyb! Po toho hráče, Marťo, nestůj! Hraj, Peťo, hraj furt! Ulevere, přijdej! Dobře, půjď, Sáčo, Sáčo! Pojď, Peťo, dobrý to bylo! Nečekej, pojď! Tělo, Jarno! Najděte si, hráče! Přebránu, přebránu! Nevadí, ne, těžký dobro, pojďte. A už můžete hrát. Maty, hraj to doprostřed, do náběhu, ne, doprostřed, dopředu, do náběhu. Nevadí, pojď, hraj! Zůstaň u hráče, vepředu! Pojďte, pojďte tlačit! Pojď! Pojď! Souboj!
Hraj, Milane, hraj! Dobře, ale. Pojď, dohraj, Peťo. Běž, běž. Pomozte mu, Jony na druhý. Dobře, Jaro, výborně. Hraje. Jony, ty má... Hraj, Milane, hraj furt. A Milane, pojď dopředu, pojď. Sleduj hru a prodluž. Pojď, Milane, Hraj, Romane! Martin, rychlete to, pojď nahoru, než se vrátí, zarágu! Union, jdem, pojďte trochu makat! Hraj do balónu. Záda. On bude hrát, nebojte se. Příští rok jde ke mně, tak... Příští rok jde ke mně, tak on bude hrát. No, tak nemůže hrát s nima, tak... On se to naučí, tak hraje půl roku, tak... To je jako... No, hlavně je hrozný teďka. Jo, jo, jo. Na všechny fotbalisty. A než odsaď, to je dobře, ale ještě než odsaď odejdete. A pojďte hrát dál, ale kluci! No, jasně, no, já potřebujem údaje a to, a já potřebuji... Jako půl roku čekám na něj od něj na papíry, jako. No tamhle na tým výstaně, toho pána v těch brýlích. Nebereme celý tým, pojďte! A jenom týden mu to říkám každý den, pro jistotu, jo. Já vím, ne, on je má... Ne, já jsem mu je vytisk, ty přijde, jo, to jako to... A já to tam... No, jo. Jody! Krásný zákrok, skočí to, pojďte! Pojďte! To pochopí, že čas mluví, a je vidět, že se zlepšuje, že pracuje a to. To je dobře, to je dobře. Dobře, já teď tam čekáš. To jako bohužel se s tím musí vyrovnat, no. Zítra. No, to je, ale to je víc dětí, to můj mladý taky, to je. A pojďte v bránu, ale! Kucí, ale kdo je před bránou? Kdo to bude dokopávat? Na zadní, Marťo, pojď je tam, to je ono. Pojďte bojovat! A vyjeď! Pojď, Olivere! Mlu! Pojď!
Hrajo, Líš, šáhni tam, tak a zrychlej, zrychlej! Pojďte, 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 pojď! Dobře, Maty! Je, to je škoda, Luky. Jo. Pojď, Olí, odskoč si! Odskoč si! Dobře to vyřešil, Olí, nic se neděje. Ty mu máš dělat prostor. Udělal jsi to dobře. My on hrem! Hejbem se, kluci, hejbem! Nemůže, nemá komu! Pojď, sám, sám! Hezky, to víte, že jo, to viděl před třema zápasem a to bylo. Ne, tak to no by bylo horší, kdyby se zhoršovali, ne. A ti neutečeš. Hej, hej! Kolik je to? 2-1 prohráváme. Olí, hni se do pohybu! Pojď! Dohraj, dohraj, to je ono. Dobře, Peťo, hoď to tam, před bránu! Nebo... A jdeme, jdeme, pojďte! Záda, Jardo, záda! Jdeme o něm! Pojďte, hrajem dál, hrajem dál! Jedenáctku, jedenáctku! Znova, házej. Lukáši, tady máš bejt, tady máš bejt! Ještě jednou, hraj, znova. Lukáši, tady máš bejt, tak. Ano, podívej. Nevadí, nevadí! Předu, rozběhneme to, kluci, stojíte! Olí, Peťo, tak a už to hraj, Olí, musíš si probalo, nevadí, nevadí. Sám! Dobře, dobře. A zase hráče máte každej. Jo, musíš hodněj! Že nabídněte se! A znova, hoši. Hráče máte! Posuň, Jony, podívej. No, nevadí, dobře to myslel. Dobře jsi to udělal, nevadí. Dobře to udělal. Romane, kde máš hráče? Lajnu, lajnu. Napadej. A hne... Zase, Jony, běž tam doprost. To je tvůj prostor, Jony! Jdeme, jdeme! No,
Uklidni se! Pojď! Nevadí. Pojď do toho, pojď do toho souboj, do těla lidí! Tak. Furt. Nevadí, pojď. Máme, pojď, házej. Nevadí, Olivere, pojď sem. Pojď sem, Oli, pojď. Olivere! Pojď sem! Pojď, Milane, pojď do něho, pojď, furt do hraj. Dobře, Krištof. No ale, šance. Dobře. Dobře, jsi to udělal, Romčo. Dobře, dobře, Romane. Hej! Máš čas! Seber mu to a běž! Zvykli mi! Dobře, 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 Jundo! Maj! Hážou, hážou! Hráče si najdi, Oli. Tady nemáš nikoho. Podívej, má, je tam volnej před tebou. Běž k němu! Ty vole, sundej ho! Já na něj nemůžu koukat! Dobrý pokus, dobrý pokus. Pojďte hrát, pojďte hrát, pojďte se pozbudit, pojďte. Za jaký Ježíši. Přežije to. Amen.